Já jsem Marka, no a vy mě asi znáte od Anči a Marky, ale Anča se mnou tady bohužel není. No, protože nemohla, ale určitě tady bude někdy, já nevím kdy, ale určitě v nejbližší době. Všimla jsem si, že už jsme dlouho nenatáčeli žádná videa. No a tak jsem se rozhodla, že natočím jedno sama. Bude to čtyřička, nebo nebude to čtyřička na klavír, ale bude to jednoduše hra na klavír. Budu hrát teda jenom já, doufám, že vám to nevadí. Zase nebudu vidět, ale vůbec to neřešte. Jo? Takže já vám to zahraju a pak se ukážu. Ahoj! No a ještě mám připravenou část skladby pro Elišku, se to jmenuje, tak doufám, že se vám to bude líbit, je to od Beethovena. Tak, zakončení jsem si vymyslela, protože nemám bohužel všechny celé noty. No a já doufám, že se vám to líbilo. No a jsou Vánoce, takže vám přeji všechno nejlepší vlastně k Vánocům. No a mějte se hezky a i za Anču vám, nebo i za Anču ahoj a dejte like, odběr nebo komentář. No a my se budeme těšit i s Ančou u dalších videí. Ahoj!